dnešní den je pro mě velkým svátkem, protože dnešní den je ten poslední den, kdy budu muset napínat svoje velmi, velmi tenké nervy při hraní téhle hry. Každopádně zdravím u finální části naší let's play na hru Dark Souls, Prepare to fucking Rage edici. A když nad tím tak přemýšlím, tak tomu hněvu vlastně neuteču na moc dlouhou dobu, protože 25. vychází Dark Souls 2 na PC a já už jsem se upsal, že si to zahraju, protože se na to za prvý neskutečně těším a za druhý samozřejmě, abyste se taky měli na co dívat. Nicméně, teďko bych chtěl jenom na začátku říct pár věcí, které mě teďko tížejí a trošku mi stahují svěrač, takže bych je chtěl dostat ven, tak jenom abyste na chvilku poslouchali. Nechci říct, že jsem úplně nachcípaný, ale mám ucpanej nos, jak už to tak občas prostě při předčasném jaru, kdy vyběhnete v tričku ven a říkáte si, jak to bude v pohodě, bejvá, samozřejmě jako správné hovado jsem tak trošku nastydnul a no, možná budu mít trošku hlubší hlas, možná mi bude hůř rozumět a možná se mi bude hůř mluvit. Nicméně mám tady v dosahu svojí levý ruky fapesníky, takže kdyby byla potřeba, tak udělám střih a pokusím se to ty sračky dostat ven, aby to bylo nějak tak lepší. Takže jen tak, aby to bylo jasný, kdyby se vám zdálo, že s ním trošku víc nadutě než normálně. Možná to je víc sexy, ale pravděpodobně asi ne. Jinak, mám na sobě nějaký sračky, a to myslím konkrétně třeba tady tu bloated head, která mi padla asi po tom, co jsem 300krát vymrátil celý to městečko, tak se mi poštěstilo a mami, to znamená, že teďko konečně můžu vypadat jako někdo, kdo nosí pořádnou hromadu hnoje na palici. To byl v podstatě můj celoživotní sen, jeden z mnoha. A vzal jsem si tady místo, great sight tady samozřejmě mám hnedka, ale vzal jsem si gold tracer a dal jsem si ho na +5, což jsem zjistil, že je maximum, který jde, jelikož on se vylepšuje a takovejma těma jinačíma krystalkama než ty standardní vylepšeníčka, takže jde jenom na +5, nebo nevím, jestli ještě nějaká jinačí věcička, se kterou by to šlo ještě vytáhnout, ale pochybuju, protože myslím, že opravdu ne, jakože se svýma, jakože celkem pochybnýma znalostma, ale nedává tak velký poškození jako ta kosa, nicméně má právě ten Ačkovej bonus do dexterity, plus ještě k tomu samozřejmě je tenhle ten bastard docela rychlej a samozřejmě vypadá jako světelný meč, takže je to must have a navíc umí tohle to hodně pěkný kombo a další frajeřinky. Já ho hnedka ukážu samozřejmě, myslím, že bych si ho klidně mohl vzít i na následující boss fight, který nás čeká. Tady opravdu ten krestký šel semhle a teďko tady potřebujeme si promluvit k tomu, aby jsme dohráli hru, ještě musíme zabít teda dva bose, který jsem slíbil. Za prvý Kalamita, toho draka, se kterým nejdřív budeme muset províst jednu prvotřídní zmrdovinu, na kterou se tady dohodneme s frajerem. To bude opravdu jeden z epických dialogů a cutscen. A potom samozřejmě finálního bose celé hry, což je Gwyn, Lord of the Cinder. Nebo jak to bylo, Cider, nejsem si úplně jistý, Cinder myslím. To je jedno, zkrátka, až ho uvidíme, tak budete vědět, o čem mluvím. Friend he was. Thanks to thee, he left this world with honor intact. And here I am, retired and blind. Of little help to thee, I'm afraid. Aha, no dobře. Tenhle chlápek je teda, říkal nám, že už je jakože v důchodu. Tak nějak bych to asi tak přeložil. A taky, že je slepej, takže asi teda... On je vážně slepej, to je zajímavé. Nevím, co přesně si od něj můžem koupit. Jo, jasně, tady jsou nějaký ty další. Zjistil jsem, že když je hodíte na zem takhle, tak ono to potom řekne to, co je tam napsané, takže hello nebo thank you. To znamená, že když na vás někdo vyběhne v PvPčku a k tomu můžete hodit na zem a třeba dokonce vás i, když mu poděkujete, tak třeba vás nechá žít. Wow, to je ovšem hodně velký šíp. Tak jo. Be wary of a black dragon. I fear thee no match for this terrible beast. Jo. To je přesně ten důvod, proč jsem sem přišel, ale zjistil jsem, myslím, že on mi nepomůže hnedka na první pokus. Nebo teda na první návštěvu, kterou mu tady dáme. Tak já teďko slítnu hnedka dolů, jakože doopravdy doslova slítnu. A nejdřív teda poběžíme poprvé na toho Kalamita, jakože samozřejmě si myslíme, že jsme super extra nabušený a nějaký skurvený drak nám nemůže překazit naše plány a zlámat nám všechny končetiny a upít si nás to jako prase na rožni. O, což se teda samozřejmě stane, to se stane. Teďko teda se půjdeme jakože poprvé utkat s tím Kalamítem, jenže ne, že bych vám to chtěl vyspoilerovat, ono tam stejně nebude nic moc k vidění, jenomže zjistíme, že je prostě moc silný, že nás se smaží a že nebudeme mít šanci a proto se budeme muset vrátit semhle nahoru k tomu kováři, aby nám s ním trošku pomohl, velmi svérázným způsobem musím říct, takže
To už samozřejmě vám nebudu přímo spoilerovat, a takže teďko teda půjdeme tím korytem řeky přímo dolů na Kalamita. On tam jakože efektně slítne, ale myslím, že s ním nepůjde přímo bojovat. Prostě nás bude jenom odstřelovat, dokud nechcípneme nebo něco. A potom, až teda dostaneme jakože lekci, že jsme se naučili, že tady takhle touhle cestou to nepůjde, tak se budeme muset si staženým ocasem mezi nohama vrátit zpátky a... to nejsou kytky! Do prdele, to jsou čoklové, co tady kurva dělaj? Ne. Tak jo. Ho! Nádhera, jenom na jednu ránu. Tak to je pěkný, jak já jsem čekal, že to bylo nějaký větší drsňáci, ale vypadá to, že jsou celkem sračky. Tak jo. Je tady něco, co stálo za to? Lol, Arcel of Brave Warrior. Indeed I do. Ne, že bych teda teďko něco takového potřeboval, ale pochybuju, že do konce hry už se vůbec dostanu na vyšší level, než nějaký teďko jsem, protože sehnat těch nějakých 55 tisíc duší, kolik potřebuju, to není zrovna jako moje oblíbená a jednoduchá kratochvíle. Suvolové. Tak tohle to bude teda přehnaně jednoduchý, to bude jenom taková procházka. Víte co, romantická situace, taková ta říčka, potůček, co si tady teče, kytičky, všechno to tak nějak stejká směrem k místu, kde je obrovský černý drak, který všechny zabije, pokud se tam dostanou. Jak říkám, klasika, samozřejmě, jaký má být správný rande, když tam nebude žádný nebezpečí, že jo? Speciálně ještě k tomu černý nebezpečí, protože ten drak je černý. Takže to by mohlo být totálně rasistický. Což teda samozřejmě bych nechtěl, to by bylo nepříjemné. Tak, máme tady něco? Dragon Head, no tak to je fakt super, že nám to takhle hezky vyspoilerou a paráda. Weakness, stomach. Takže dobříško budeme píchat, no tak proč ne? Weakness ty. To je na to, i toho frajera se celkem těším, protože jo, Manus v předchozí části byl hodně kruťácký, to jako rozhodně, ale přece jenom, drak je drak, takže myslím, že tady mám moje očekávání, jsou na takový úrovni, že neočekávám nic menšího než opravdu epický souboj, u kterého budu aspoň trošku brečet, že to bude nefér a všechno. On teďko, já tady, myslím, že tady za tím vodopádem někde by mělo být něco schovaného. Jest nějaký předmět nebo něco. A on nás potom ještě se smaží, samozřejmě ten Kalamit. Ono, myslím, že nemusíme umřít, není to úplně nutný umřít hnedka, stačí ho jenom vidět a zjistit, že je prostě moc silný a pak se vrátit k tomu kováři a snad už by nám měl pomoct. Snad jako nepotřebuje důkaz, že jsme chcípnuli. A truhla tady je. Tak to je ještě lepší, než jsem čekal. Moment. Jo, ty ta Night Slap, aha. Tak ten už sice nebudu, jo, prdele. On dělá toto. Wow. No dobrý, tak odrazil jsem to štítem. I když to teda jakože sebralo všechnu staminu a ještě i kus životu, tak to je teda hodně silný. Jo, myslím, že by mě to normálně možná i zabilo, nebo minimálně mě to sprážilo fakt brutálně. Takže teď, když se vrátím, tak už doufám dostanu pomocnou ruku. Jakože fakt velkou ruku. Budeme moc udělat tady tomu našemu černému příteli menší neplechu a potom samozřejmě ho budu muset jít jako vždycky dorazit já, protože jinak by to nebyla ta správná sranda. Tak jo. Ale jsem rád, že potom, co teďko dohraju, tady původní Dark Souls, tak si aspoň budu moct dát těch kolik, asi 14 dní, no ani ne 14 dní, ty necelý 2 týdny, pauzičku a potom teprve skočit na Dark Souls 2, protože jinak vážně nevím, jestli bych fakt psychicky vydržel přechod, protože to je jako kdybyste šli z jedněch sraček, ještě to je prostě jako jít z deště pod vokap, že jo, to je jako, to by nebylo vůbec pěkný, samozřejmě miluju Dark Souls, to fakt jo, ale odsaď podsaď, protože tohle je taková ta sebedestruktivní láska, že to je až sadomachistická láska, že sice vás neskutečně laská, ale zároveň to má ráda trošku s bičíkem a podobně a ne každý to dokáže vydržet po delší časový úseky samozřejmě, takže tady z těch vydatných 15, nebo tohle je 16. část, myslím asi, těle z těch vydatných 16 částí, co jsme natočili, to si jako vybralo určitou psychickou daň, samozřejmě na mě, takže musíme trošku v klidu, musím si dát menší rehabilitaci, prostě Dark Souls free, strhám tady ten obrovský plagát, co tady mám v pokoji na stěně, takže Arturias se na mě už nebude dívat, budu na chvíli na těch necelých 14 dní předstírat, že Dark Souls neexistuje, no a potom nainstaluju tu dvojku, až mi přijde a budeme to muset začít zase všechno od znova, protože tam budou jiný pravidla, jiný taktiky, základ samozřejmě bude jako vždycky stejný, to s tím počítám rozhodně, ale ty všechny ty techniky, které mi vycházely v prvním díle, tak to jako budu to muset obměnit, budu se muset naučit spoustu nových sraček a technik a metod a no jo, všechno nás to přiučí. Aspoň doufám. Tak dobře. Takže bychom teďko dostali teda to, na co jsem čekal. Good morning.
Black Dragon posing the duress? Nebudeš tomu věřit, ale ano, ten černý sráč opravdu celkem jako vážně mi blokuje cestu a myslím si, že dokud on má křídla a já ne, tak je to problém. Yes, I thought as much. He's called Calamite. Versus dragon indeed, even mighty Anna Londa dared not provoke his ire. I see little good coming from this, but my intent is to persevere. The bitter end? 100% ano. Good, good. What is bravery without a dash of recklessness? I've taken a liking to thee, and I owe thee much for thy service to Artorias. Now, watch, and see how Goth hunts dragons. Tak jo, máme se posadit na prdel a sledovat, jak Goth, tak se jmenuje tady ten obr, on je to totiž bejvalej lovec draků, ale potom se z něj stal kovář, potom co slepnul nebo tak něco, nejsem si úplně jistý, jak je to s tím lorem. Nicméně umí lovit draky a teďko nám názorně ukáže, jak i slepej obr dokáže sejmout pořádně draka. Ha! Jinak vážně, tohle je jedna z mých nejoblíbenějších cutscen, protože ta je fakt vážně hodně drsně epická. Was never loosed. That bat will be grounded for a good spell. The rest is in thine hands. I await good tidings. Ah, dragon slaying. Knighthood's highest calling. Tak paráda. Díky můj obrovský příteli, tohle to rozhodně přišlo vhod. Teda, tenhle... Musím přiznat, že Goth je opravdu luxusní postava, protože přece jenom ty jeho věcičky ohledně toho, že mlácení draků po hlavě samozřejmě pořádným řemdychem je ta nejvíc čestná věc, kterou může rytíř vykonávat a podobné věci. Někdo je tady prostě tvrdák. Když vidíte tvrdáka, tak to poznáte na první pohled, takže tohle je jeden z nich. Nicméně teď teda už můžeme se běhnout na úplně to samé místo, kde jsme byli před chviličkou. A teď už tam naběhne v klidu ten boss bar, teď už tam normálně budou životy a už s ním teda půjde v klidu bojovat, protože teď už nebude moc používat svoje křídla, aspoň teda ne na, nejsem si jistý, jestli úplně totálně bude uzemněný, minimálně skákat, no myslím, že menší takový ty přelety, během kterých bude chrlit ten černý oheň nebo něco, nejsem si jistý, nevím, neznám taktiky a nevím, jaký útoky bude dělat, vím, že bude useknout ocas, ale vím, že to je asi jedno z nejtěžších useknutí, nebo možná úplně nejtěžší useknutí vůbec v celý hře, takže tak. To znamená, že se o to nebudu pokoušet, asi ani. Já budu rád, když toho bastarda sejmu, takže nebudu radši dělat píčovinky a... No, 14 flašek. Vylepšil jsem si dokonce jestu z flasky na plus 5, protože jsem zabil Firekeepera v Enerlandu. Ne, necítím se za to ani trošku špatně. Možná lehce. Tak dobře. A já ho teda zkusím upíšlat tímhle mečíkem, abych zjistil, jak to půjde. No a jestli to nepůjde, tak se vrátíme zpátky na kosu, samozřejmě. Tak kde ho máme? Tamhle vpravo? No, ona si vyleze, až ucítí, že jsem dostatečně blízko, že jo? Přece jenom nemůže tam hnedka dole pocházet a tak podobně, dělat tam pochůzky, nejdřív musí počkat, až já sedu dolů. No, to je mnohem lepší, tak kde seš, ty sráči? Hm? Jo, tamhle, už leze. Ha! Tak jo. Aspoň zjistíme, jak je to s tím jeho vokem, jestli opravdu má jenom jedno oko, nebo jestli to je nějaká jeho svíčící kontrolka do prdele. To není hezký. Ty jsi ale hajzl. 170 poškození, to není tak úplně špatný. Ale ne, to tady mám rád. Jo, teď mám spoustu možností, jak ho rozsekat. Ale on taky, jo, takže začí bude lepší se hezky léčit. No, nedává zas takový poškození, jaký jsem čekal, ale myslím, že ho zvládnu tímhle mečíkem. Tak pojď. Ne, co to? Jo, dobrý, to si klidně zajistíme, s tím si hraje, jak moc chceš.
Já ti tady zatím obstarám trošku, obhospodařím nádobíčko, jestli nemá. Aha. Ty jo, to jsou pohyby těla, kamaráde, ty mě rajcuješ. Ne, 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 ne. Já myslel, že nebude umět lítat. To hajzlu. No tak dobře, tak OK, no tak ohledně toho lítání, to mi trošku kecal. Protože tenhle bastard rozhodně není úplně uzemněný k zemi, jak by se dalo čekat. Dobrý, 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 ne, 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 to tam mě asi bude stát hodně životů. Ha, překvapivě nic. To jsem měl asi pravděpodobně kliku, která mi teď zachránila prdel. Tak pojď. Ne, nope, nope. Kam to dá skat, ne, ne, ne. Dobrý, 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 všechno v klidu. Jeli, pojď si ke mně. Teď dopředu, jo. No něco, nevstekej, bože. Zase tak hrozný to není. Au, tohle to ale bolelo teda fakt hodně. Ještě k tomu, on mě nejdřív přejede za půl životu a pak... O, ne! Pěkný, narvás to do skály, achievement unlocked. Pojď, pojď, pojď. Tohle ale bolí, jakože hodně. Do prda! No já jsem si říkal, že s tebou to nebude zas tak jednoduchý. Ale jo, ten by šel. Draci posraný, vážně, já jsem tohle chtěl řešit jako rytířský biznis, jako gentlemanskou věc, jako otázku cti, ale tenhle bastard z toho udělal osobní věc, takže teď to budeme řešit jako správný hovado. Důležitý je vždycky nejdřív nalákat oponenta, takže, hej, tvoje máma je tak tlustá, že když mi minule přešla kolem televize, tak jsem minul 3 série Simpsonových. Tak pojď, hovado. No dobře, to celkem fungovalo, až na to, že mě to bolelo asi víc než jeho, ale zranil jsem jeho city a to je důležitý. Ne, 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 ne! Tohle kombo nesnáším, to jak on mě proběhne a sebere mi půl životu a pak mi ještě nabléje přímo do krku, sebere další půlku, no i když to by mě zabilo, ono to zase tolik nebere, ale prostě víte, o čem mluvím a není to vůbec příjemný, ale myslím, že tohle by mělo jít teda jakože blokovat, pokud teda samozřejmě jsem dostatečně blízko na to, aby mě to trefilo. No dobře, no dobře. Musíš vyzkoušet svoje šance, já to chápu, ty jeden velký černý bastarde, tak pať. Nope! To jsem teda se vyhnul krásně, ale ocas bych nechtěl dostat. Ocas bych nechtěl dostat, protože já většinou nejsem moc na ocasy. Jo, okej, okay, já mám radši tu druhou věcičku, která většinou bývá ze zadu a je k ní snadnej přístup. Tak pať. Ty jsi vážně hajzl. Tohle to dělaj normálně, tohle draci dělaj, když cítíš, že je někdo, o ne, o ne? Ne, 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 tohle to jsem neměl rád. Já nevím, co mi to přesně dělá, nesebere mi to moc životu, ale problém nastává v tu chvíli, kdy vlastně mám nad sebou to Sauronovo oko, který mi určitě bude dělat nějakou neplechu. Do prdele, asi mám teďko větší poškození. Ne, já vím, co on dělá, ne, on mi dává extrémně větší poškození. Teďko koukám, že mi dává mnohem, ale mnohem větší pecky. Tak to potom jo, no. Tak to potom jo, dá se z toho nějak zbavit, nebo s tím budu muset být až do konce tohohle souboje. A tím myslím dokonce toho, dokud nechcípnu, protože nevím, jestli ho s tímhle porazím, asi ne. Ty furt, musí furt skákat. Aha, už to nemám, dobrý. Tak já už jsem si myslel, že ty sráči to budeš mít lehčí celou dobu, ale ne. No dobře. Tak, takhle, v klidu, v klidu, v klidu. Teď vyběhnem. Ne, nevyběhnem. Uskočíme, strategicky. Mě ale vážně sakra sereš. Když jsem říkal, že tohle bude poslední boss DLCčka, tak si jo, čekal jsem, že to bude aspoň trošku výzva, aby jsme se nenudili. Ale zase jako odsuť pocuť ty svině, já jsem zapomněl, že hraju Dark Souls a že vlastně to už není ani na takhle vysokém levelu rekreační záležitost, ale že se furt musím aspoň trošku snažit. Dva je. Na to by si člověk nezvyknul. Ty hovado, teď jsem měl utočit já. Jsi normální, ty vůbec nerespektuješ tahový souboje. Tohle je můj způsob, jak se vypořádat se sráčema, který nerespektují moji autoritu. No, nádhera. Calamity Ring. Proto se jmenuje Calamity, jo? Podle Calamity. Co si děláte srandu? Tak kolik dostanu duší? Doufám, že dostanu to, abych si dal další level. Jo. A tak dobře, tak jsem možná... Když jsem říkal, že během této finální části si ještě o level než plhnu, tak jsem kecal. Protože jsem vlastně, no ne, že bych kecel, ale zapomněl jsem, že vlastně ještě zabijeme Calamita, že I did it! If only Hawkeye were here. Cože? Jo takhle. No jo, Hawkeye, ale kde je Hawkeye? Nemyslej, doufám toho Hawkeye od Marvelu, který byl v Avengers a podobně. Já myslím, že Hawkeye
Nebyl náhodou ten Goth, jakože Hawkeye, nebyla to nějaká ta skupina těch lovců draků nebo něco takového. To by docela dávalo smysl, protože ty kdyby byli tady a viděli, jak jsem sejmul Kalamita, tak by si asi vážně pustili trošku do textilu. No nic, tak vyrabujeme tady to, co tady zbylo. Soul of a Hero, Soul of a Brave Warrior a Soul of a Brave Warrior. To znamená, že celkem tady chcípli dva stateční válečníci a jenom jeden hrdina. No nenasralo by vás to, že potom co chcípnete, tak vás ještě hodnotěj podle toho, jestli jste byli hrdina, nebo jestli jste byli jenom statečný válečník. To by mě celkem nasralo, ale zajímal by mě, co bych byl já. Já bych sem přidal speciální potom item. Jmenovalo by se to něco jako duše mrtvého hovada nebo tak něco. To by potom dávalo samozřejmě 15 000 duší a všichni by se potom úplně mohli utlouct. Nicméně, tady teda asi teď uděláme střih a uvidíme se až při cestě zároveň za finálním bossem. Firelink altár, hezky se nám tady kouří z kostí a ze všech těch hovadin, které jsme naházeli dovnitř, jakože já jsem tam teda přidal spoustu ingrediencí. Tak, tady pytel visí z neznáma z vrchu, takže to je všechno v pořádku, to je běžná situace tady dole, takže akorát to není zrovna extra moc pěkný, asi si na to nikdy nezvyknu. Nicméně teda tady u Lord Vessel, který jsme tady umístili, tak už jsem tam dal ty čtyři duše, ty čtyři Lord duše, které jsme si pečlivě vybojovali. A ono to potom hezky začne hořet a praskat jako normální ohníček samozřejmě, ale hlavně se otevřou tyhle obrovský kamenný vrata, který potom vedou skrze tyhle spektrální schody až dolů do úplně poslední krátký lokace, na jejímž konci je ten samotný Gwyn. Ještě tady chodí takovýhle spektrální rytíři, nevím co se stane, když bych do něj naběhnu, ale zkoušet to nebudu, protože si nejsem úplně jistý, že by to bylo něco, co bych chtěl udělat. Tak jo. Co se týče samotného úplně finálního arcibastarda, tak není tak úplně těžký ten finální boss, myslím, že neoznačil bych ho jako, že když je finální, tak bude nutně nejtěžší. Akorát je u něj taková jedna bastardovina, že oni jsou v podstatě dva způsoby, jak ho porazit. Buď do něj můžete normálně na férovku jít a sekat ho a podobně. To je ten těžší způsob a to potom ten finální boss je docela dost hodně těžký, pokud na něj nejste připravený. Ale pak je ještě druhá vlastně jakoby metoda a s tou je to extrémně, nebo ne extrémně jednoduchý, chce to taky trošku cviku a učení, ale jenom říkám, že to je potom o dost jednodušší. A teď chci nabodnout toho hajzla, pojď se. Na tohle jsem čekal, to se mi líbí. No a ty ještě furt, jáš si ze mě prdel? Tak ale moment, o tomhle tom jsme se musíme promluvit, dobrý. No ale v podstatě to, co jsem teďko právě udělal tomuhle hajzlovi, tak to je ta metoda, o který mluvím, to je ta lehčí. Jelikož Gwyn je, on je takový zvláštní, on jako vypadá v podstatě jako člověk, on to taky je, bývalý člověk, akorát, že teď už je v trošku jinakším stavu, takže je to s ním trošku horší, už prostě zkrátka nemá tu fyzičku. No teda fyzičku furt má, ale ten vzhled už je trošku horší, je to takový. No, trošku se rozpadá, no, ale fyzičku jinak má, to jako to uvidíte rozhodně za chvíli. Ale jde o to, že on vlastně tím, jak jakoby má ty lidský atributy, tak na normální obrovský bose, samozřejmě si můžete se svým blokováním, tím štítem, mít tak maximálně políbit prdel, protože oni vám to totálně zrujnujou a nic jim to neudělá. Ovšem tady s těm rytířům na tyto třeba právě takhle funguje, že je pak nádherně probodnete a v podstatě po jedné ráně se už můžou jít rovnou klouza. No a to samý funguje i na toho finálního bose, na toho Gwyna, že ty kamaráde, ty mě ale fakt deptáš, ty hovado. No a vidíš, dobrý, konečně jsme se dohodli. Tak to jsem moc rád, že si rozumíme, ty jeden lišbuřte. A na toho finálního bose, na toho Gwyna funguje to samý, jemu jdou takhle blokovat útoky a jde probodávat. Nezabijete ho samozřejmě na jednu ránu, to by bylo moc jednoduchý, ale myslím, že s touhle kosou bude stačit takových 5-6 fakt výborně načasovaných blokování a potom následných probodnutí a měl být dolů. A to bude asi taková cesta, kterou to udělám, protože jinak si fakt netroufám ho porazit jakoby férovejma způsobama. Ono tohle je férový, to není žádná chyba hry. Ta hra tak prostě byla udělaná, takže to není, že bych využíval nějaký bug nebo něco, to je prostě jenom. Nech mě, pojď, dělej, ty víš, že chceš jít okolo, dělej, ty jeden línej sráči. Jo, sekání do sloupu vyřešilo vždycky všechny světové problémy. Tak, paráda, já teď můžu jít tudy, děkuji moc. Tady hlavně neslítnout dolů, protože to je to poslední, co bych teďko chtěl. Tak jo, tamhle už je dole mlha, ta už čeká jenom na to, abych tam vstoupil a nechal si roztrhat anus. Tak jo. Tady už jenom se běhnou tyhle poslední schody, ještě tady budou, no samozřejmě kreténi, ty tady bouhlídkovat prostě pořád. Kašlu na tebe, tobě uhnu, tobě doufám taky, ty jsi trošku horší s tím tvým. Do prdele, o tomhle přesně mluvím. Ty prostě musíš být vůl.
Tak okej, no. Vyšlo. Doufám, že jste na to připravený jako já. Já teda nejsem, protože si nepamatuju, jak to bylo, ale... snad to zvládne, Lord of Sign, tak pojď, hajzle. On je fakt docela trošku ohebný tím, že umí fakt hodně dobře skákat. Tak jo, musím se naučit jeho útoky, abych věděl, kdy si teda můžu dovolit to vyblokovat a kdy ne. No dobře, to bylo trošku horší, tak pojď. Ne, až bude sekat. No, on má takový zajímavý, hodně rychlý útoky, jo. 900, to je pěkný. Takže takhle. A takhle bych potřeboval, aby mi to vyšlo teda kolikrát. No, tak 5x, 6x, no. Tohle jeho chycení tou pravačkou, teda levačkou, to je docela nechutný. Protože on si vás pak hezky přitáhne až k němu, abyste cítili jeho mrtvolný dech a odpálí vám prdel přes půlku mapy. Což, jak můžete hádat, není moje oblíbená kratochvíle. Stejně jako nechávat si tady hodně rozsekávat prdel. Není to jednoduchý s tímhle bastardem, i když znáte tu taktiku, jak na něj. Mně osobně teda to blokování nikdy moc nešlo. Jakože jsem se ho pořádně nenaučil a tady na tom finálním bossovi to chce vážně ho umět hodně precizně a to mi prostě nešlo. Navíc, když jsem Dark Souls 1 dohrával poprvé, tak jsem ji dohrál kompletně bez používání toho blokování. Nepoužíval jsem ji vůbec, nepoužíval jsem to blokování absolutně během celé hry, až teda na tenhle finální boss fight. To bylo jediný, kdy jsem se to naučil, protože jsem ho jinak prostě nemohl porazit a potom až tady jsem vlastně to začal praktikovat. Tak, ne, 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 tohle mi nedělej, ty vole! Ho-ho! Je to teda nádherný odpal, to teda jako jo. Ale byl bych radši mnohem, kdyby si dělal něco snesitelnějšího, něco, co se dá třeba hezky blokovat. No, tohle to třeba přesně ne. Tohle to už vůbec ne. Opáš se mě znovu chytit, ty vole. Ty jsi vážně trošku takový jakože celkem starý úchylák, ne? Ono se ti to bude jakože těžko obhajovat proti tomu, vzhledem k tomu, že jako máš takový ten plnovous a všechno a šmataš tady na malý chlapce. A teda vlastně to nejsem, já jsem mladá dívčina. Ale tak, to je snad ještě horší. Au, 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 já nechci umřít. Napij se, napij se, napij se, utíkej. Dobrý. Ty hajzle. Já vím, že to s tebou nebude jednoduchý, jenomže já taky nepůjdu dolů zrovna dvakrát jednoduše, to si můžeš spolehnout, že já tady ty vole se nebudu snažit, abych ti to udělal jednodušší, ty hovado. No pojď, ne, tohle s tím nedělej. Pojď, udělej ten normální sek, do prdele, musíš fakt dělat ty moresy pořád, to je ono. Tak, to byla první. Dáme si ještě, no pojď. Ne, tohle to jsem nemyslel. Já nesnažím tyhle z jeho rychlý škubance, jak vždycky jenom sebou mrdne a najednou ten meč mám zaříznutý buchví kde. No jasně, a klidně si šmatej na ty kameny, to bez problému, to klidně můžeš, jestli ti to pomáhá. Ne. Do prdele! Ty mě tak deptáš, kamaráde. Jo, podle mě tohle to je jeden asi tohle je ten boss fight, který mě frustruje nejvíc, abych tak pravdu řekl. Ten finální, takže asi to vážně, vzhledem že to je k tomu, že to je Dark Souls, tak to asi tak nějak splňuje očekávání, protože teda tenhle finální boss fight, ten mě irituje nejvíc ze všech. Pojď, ty vole, já už vážně nevím, kdy to mám blokovat, já vážně nevím. Já prostě nejsem ze cviku, já si nepamatuju, jak on sekal a podobně, a kdy se to má blokovat a on jak se to nevyzkoušíte tak nějak na vlastní kůži, kdy přesně je ta šťavnatá momentka, kdy se mu to hezky odblokuje a vy mu můžete spražit ksich, tak je to problém. Zalez za ten slop, ty vole. Já se potřebuji doléčit, ty vemeno. Tak dobrý, on občas umí prosekávat skrz ten slop, jak už to tak prostě bejvá. Jenom kvůli tomu, že je OP a všechno. Ne! Kam mi to cpeš? Čuně! Teď je to celá dvojručka, ještě k tomu hoří. Fojky. Ne, ne, ne! Neber mě, ty vole, už jsem ti to říkal několikrát, chlame. Hele, musím si udělat určitý pravidla, ok? Žádný šmatání. A já bych měl vážně přestat kecat a soustředit se na tohle. No tak teď nechápu, proč jsem ho neprobodnul, když jsem zmáčknul to tlačítko na probodnutí. Ej, ty já tě snad normálně zabiju normálně, ty už mě sreš tak, že já s tebou půjdu na férovku. Ono to snad bude i jednodušší, než já bych se tady snažil... Mě nenecháš se napít, že ne? Vole, tak on je v podstatě asi hodnej, protože on, já jsem nezletilá školačka, on se snaží, abych nepil, že jo? On se mě snaží držet pryč od estu z alkoholu, takže to je od něj hodně pěkný. To teda díky moc, dědo, ale já si chci tady užít zábavu, takže tak, kde je ten sloup? Já musím furt couvat, abych ho viděl, abych ho měl jako zaloukovanýho, protože on mě jinak v tu chvíli zkasí. Dobrý, já už jsem se lekl, že nemám flašky, sakra. A on mi jenom nereagoval ovladač, což je taky vážně super. No pojď. Tak, jednu.
Ani s tou kosou si tady moc nepomůžu, to jsem teda nadšený. Ne? Ho, ho! Tak, další 400. Jo, takhle to půjde, já ho asi umlátím snad normálně, protože já nemám nervy na to. Ty hovado, tak dobře, no, tak teď si to spečetil, vole, pojď. Au! Jsi takový hajzl, ty vole. Ne, zapomeň. Přísnej zákaz mě teďko zabít. V klidu, vole. Chceš, že to můžeš udělat dvakrát, takhle se ke mně přisunout a probodnout mě, to je cheating. Správně by tyhle super útoky měly být jenom jednou. Pojď. Ne! Tyš! No dobře, no jasně, hezky na sloup ještě, abych teďko nemohl utíct, to je, tak se mu to líbí perverzákovi. Dobrý. No dělej, vylez, já vím, že tam seš, jsi moc tlustý na to, aby se schoval, co si o sobě myslíš. No dělej. Pojď, dej mi tu ránu, tuhle ne, tu velkou, tuhle tu taky ne, tu dvojručkovou, to je jednoručková, ty hovado, tu jsem myslel, no ale teď jsem nevěděl, že ji uděláš, takže jsem ani neměl čas na to si rozhodnout, jestli to budu blokovat nebo ne, úžasný. Jo, s tebou to jsou moresy, fakt, tyhle, to mi povídej. A mně už docházejí flašky, hele, takže už nebudeme dělat píčoviny. A já už tě normálně prostě fážně musím zabít, protože mě za prvý sereš a za druhý, jestli mi dojdou flašky, jak jsem teprve v prděli. Blbý je, že jemu skoro nekončí to kombo, on prostě jede furt, to je mašina tenhle ten člověk, teda to, co z něj zbylo. Pojď, hele. Ne, opovaž se. No jasně, když nedokážeš, když mě nechytíš, tak se naser a máchej tady mečem všude okolo. To vždycky pomůže, tady ta agresivita. Přestaň tohle dělat. Kdybych ho teďko ještě jednou probodnul, tak jde dolů. Jenže jestli se mi to povede, to nevím. Já to radši vezmu na jistotu, ještě jednu tuhle ránu a půjdeš. Tak hele, dáme to na férovku, jo? Takhle obou ručkou, pojď. Fuck yeah! Co hezky aspoň uhasí, držku schladne. Tak jo. Dobrý, nechal nám tady hromádku, to je od ní moc hezký. Tak, máme jeho duši. Rozsvítil se nám tady Beamfire. Nicméně, teďko ještě předtím, než udělám úplně finální rozhodnutí, tak bych udělal jenom takový to klasický outro. To znamená, že jako vždycky tady tohle je opravdu už finále, nebo teda ještě ne, úplně to správný finále, ale k tomu se za chvíli dostanu, jenom bych se chtěl opravdu teďko rozloučit. Díky moc za sledování, díky moc za odběry a podporu mého kanálu, opravdu to pro mě moc znamená, že jste celou tuhle sérii sledovali, protože jinak bych neměl nervy na toto natáčet. Když to hraju sám, tak je to ještě jedna věc, ale když se musím soustředit na tu hru samotnou a ještě do toho se snažit vymyslet nějaký komentáře, tak to je potom, to je už docela celkem výzva. A občas mě to vážně stálo nervy a byly i části, kdy jsem vážně, se mi vyloženě nechtělo to nahrávat, což se mi normálně nestává, protože samozřejmě nahrávám rád a neskutečně mě to baví vlastně, takže... Ale u těch Dark Souls ty samozřejmě dokážou otočit úplně všechno. Ale i tak bych opravdu moc chtěl poděkovat za to, že jste tuhle sérii sledovali, za to, že třeba vás Dark Souls zaujalo, nebo že jste si mysleli, že ta hra je nudná a tady ta série vám ukázala opak, že to je úžasná hra a podobně. Takže ať už jakkoliv, nebo i doufám, že někteří z vás si ji pořídili nebo zahráli, i když byste to třeba normálně neudělali, co to bylo za spin device? No to je jedno. Takže jsem moc rád, že opravdu jsem vám dal tuhle tu možnost a že některý z vás třeba se díky tomu k té hře dostali, protože podle mě je to jedna z nejlepších RPG her opravdu za posledních několik let, protože ačkoliv to třeba nemá ten silný příběh anebo postavy a podobně, jako třeba u jiných her ve stylu Dragon Age, Mass Effectu, Zaklínače, tak tady je opravdu ty mechanismy a ta obtížnost té hry a to, jaký vám to dává odměny za to, když konečně něco zvládnete a jak jste nadšený, tak takový pocit jsem u hry neměl opravdu. Ani si nepamatuju, kdy jsem byl tak nadšený, že jsem něco opravdu dokázal, že jsem někoho zabil a podobně. Takže to jako v tomhle tomu Dark Souls hodně jedinečný a i v poslední době hlavně, kdy hry jsou pořád jednodušší a jednodušší, takový ten mainstream, tak Dark Souls myslím si, že je opravdu už jenom kvůli tomu titul, který stojí za to si zahrát. Takže tak. Jinak opravdu se těším na dvojku, můžete očekávat, že teda jakmile vyjde na PCčku a dostanu se k ní, tak se ji pokusím teda co nejdříve natočit a minimálně tu první část a projdeme teda i dvojku kompletně, protože na tu se vážně těším a mělo by to být, co se týče hodnocení a s videí, co jsem viděl, tak by to měla být stejná a ne lepší kvalitka než tady první díl, takže se opravdu těším, doufám, že to bude, ne, že to nebude žádný zklamání a že to bude taková pecka jako první díl. Ještě jednou teda naposledy opravdu díky moc za tuhle sérii a
je to super, uvidíme se tady u dvojky, pokud budete sledovat a teďko si teda můžeme vybrat úplně finální konec, zakončení. Jedna možnost je, samozřejmě, tady já vám neřeknu moc o tom příběhu, doporučoval bych opět ty lore videa ohledně konce Dark Souls, protože u prvního Dark Souls je takovej docela nejistý konec, nevím jak to je u dvojky, nechtěl jsem si to spoilerovat, ale z toho, co jsem pochopil, tak buď můžeme tady dát Link the Fire, což znamená, že my se v podstatě obětujeme, aby tenhle ten bonfire mohl hořet dál a staneme se, nebo ne, my prostě nějak tak jako se propojíme s tím ohněm, aby ta naděje, ten oheň mohl žít dál. Tam vážně si nejsem jistý proč, nebo takhle, to se podívejte na ten lore, tam to vysvětlili fakt krásně. A nebo můžeme odejít tudyma a tím pádem vlastně ten, já budu potom jakoby novej pán temnoty, z toho co jsem pochopil, budou mě tam jakoby uctívat a já budu takový ten super extra zlej a všechno. Neřeknu vám moc konkrétně o tom konci, ale přemýšlím, který se teďko vyberu, ale podle mě, mně se teda vizuálně víc líbí tady ten, kdy vlastně jakoby ta moje postava schoří, aby ten Beamfire mohl hořet dál, takže tohle je poslední zapálení Beamfireu, ještě naposledy díky moc a uvidíme se zase někdy u nějaký další série, u nějaký další hry, nebo zkrátka. Díky moc, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado, to je důležitý a Link the Fire.